Kačko, já jsem slyšela, že se chystáš na dlouhou dobu odjet. Bude to poměrně dlouhé odloučení od přítele. Kam se chystáš? Chystám se v polovině května do Paříže a právě agentura po mně chce, abych tam tentokrát zůstala opravdu už delší dobu, protože prostě když tam člověk letí na týden, na dva, tak nemá zase takovou šanci prostě chytit nějaký job, je vždycky lepší tam zůstat prostě delší dobu, takže to poletím, no. Nechci tím říct, že bys byla tlustá, ale přece jenom v té Paříži máme všichni představit, že tam opravdu ty frčej totálně anorektický holky velikosti 32. Je to zrovna ta země, kde by ses mohla chytit? Tak já si myslím, že už jsem se docela chytila, jako, že už pár prací jsem tam měla, včetně třeba focení pro Ela, tak. Ono jsou dva typy modelek. Jeden typ je takový ty fashion modelky, které jsou přesně z velikosti 34-32, úplně anorektický, vychrtlý, žádný prsa. A pak jsou právě víc komerčnější modelky, jako jsem já. Já mám prsa, já mám tvary. Takže prostě já dělám třeba reklamy, jo, nebo fotím spodní prádlo, takovýhle. A ve finále tady za tyto práce většinou bývají i lepší jako finanční ohodnocení. Nebudu se ti stýskat po příteli, přece jenom budete opravdu dlouhou dobu od sebe. Určitě se mi bude stýskat, ale já si myslím, že jako já třeba za ním poletím, nebo on za mnou, to nějak ještě jako vymyslíme určitě, takže to zvládneme.